Forschungen und Untersuchungen durchgeführt worden sind. Tohle všechno je vytvořeno podle návrhu architekta, jenom za plexisklem zůstala jediná část kusnice v původním stavu, co se někdo hýbal. Mm-hmm. Also, der ganze Raum wurde architektonisch gestaltet, nur hier hinter diesem Glas, hinter dieser Glaswand, sieht man der gestrichene Zustand, wie man das Weinhaus gefunden hat. Tahle část kusnice, ve které se teď nachází, je zařízená